Ahoj, já jsem Ondra Vít, pracuji v Decathlonu v Hradci Králové, zároveň jsem ambasadorem Decathlonu a dělám závodně triatlon. Letos jsem se kvalifikoval na mistrovství světa terénního triatlonu v Itálii. Kdo je tvůj sportovní vzor? Můj sportovní vzor je Honza Olár, jeden z lepších triatlonistů v Česku. Máš nějakou přezdívku? Pokud ano, jakou? Přezdívku nemám, říkej mi Ondro. Nejoblíbenější muzika? Poslouchám téměř všechno, mám rád pop a i rap. Nejoblíbenější pruk z Decathlonu? Asi bych řekl horské kolo Rock Rider 900S. Dřina nebo talent? U mě to je dřina. Jaké aplikace na mobilu nejčastěji používáš? Stravu samozřejmě a Instagram. Ranní ptáče nebo noční sova? Záleží. Rád si dospím, zároveň trénuji rád na lačno, takže ráno. Kam se doma dáváš sportovní trofeje? Mám speciální poličku. Patří NLS na pizzu? Za mě ne. Tohle byla minuta pro ambasadora. Jestli máte nějaké dotazy, tak pište. Sledujte Instagram jak Dekáče, tak můj. A plavte, jezděte na kole a běhejte. Ahoj.